Káťo, dej mu mikrofon přes hubu. Tam je ještě písek. Nebyl někdo na pláži. Ne. Entschuldigung, ich bin kleine. Klobouk sundáme. To není spací pomůcka. Takže samozřejmě na dobrou noc, aby neměla náhodou noci hlad, tak necháme Joana, aby ty ruce soušla, aby Petra nekrmila. Papu. Bude Dejte za ní Kopej těma ložičkama. Mama, was machen? Ja. Aber seit 5 Minuten. Já musím teda konstatovat, že Joan to dělá velice dobře. Petr je jenom trošku špinavý. Teď už nám to padá po bradě, ano. Teď už máme i trošku moc smetany. Já bych vám hrozně přála vidět Joan. Je to úžasný, jestli máte někdo foťák, tak prosím ještě ze zadu, jo. Ich bin fertig, ich muss lachen wie mir. Já myslím, že Petr to nebyl nikdy asi. Že to stačilo, že on obstává, Petr je krásně špinavý. Chirurgický mláž, jsme zvolili správně. Super, ich muss direkt an. Tak prosím tě, teďka abyste zapili krásně, takže tady ti dávám do ruky něco chutí. Joan brečí smíchu, jo. Ich bin so voll. Danke. Danke. Takže najezený jsme a teďka příprava do postele, následuje další kolo, aby nešel Petr spát se suchou pokožkou, suchou pletí, tak tady máme video. Tak Joan, namáš si ho. Kde? No kde chceš? Joan říká kde. Joan říká prý jo, tak jako... Asi mám Petr suchou pokožku, ten všude teda. Ne. Ne. Klasische. Mluv česky. Tak Petru se leskne, následuje další kolo. Joan vyjde. Co?
Upozorňuji, že kartáček čerstvě vybalen. Kurá proč, kdyby už jsme zmínili tu Niveu, tak další marketingový dát. Zubní pasta bio, jo. Tak, Joel, do který ruky to chceš? Takhle dobrý. Tak a pořádně, vyčistí ruky. Technika v pořádku. Ale namaštěný ruce nebyl. Joel, chceš nám to něco říct? To flouže. Ale jinak dobrý je. Super. Já myslím, že Joel je strašně ráda, že je vzadu a ne dopředu, že by vás ráda viděla, ale tak se to oživí. Joel říká otevři. A Petr se bojí, že mu Joel zničí dásně. Říká to teda jinak? No, přesně. Odevři a nepodáte. Já máš svoje žuby na ladě, jo. Právě proto jsme si připravili tyhle tu akci, aby jsme krásně čistý, jo. Přesně tak. Dlouho chodím na tuhle kliniku, když jste to viděli. Další reklama, jo. Kunvadent. Nebo jak se jmenuje? Jo, Kunvadent, ano, SRO. Roudného, nevím kolik. Roudenská 33. Tam nechoďte. Já myslím, že ještě trošku distálně, Joan. Tak ne, dobrý, chválíme, krásně to bylo. A poslední samozřejmě nemůže jít Petr spát s zacuchanýma vlasama. Takže zničený dásně, pomatlaný úplně od všeho. Z toho, aby tenkrát dal aspoň na ty boty teda. A teď nezřejmě tu hlavu. Všímejte si, co Joan češe, jo? Ona vyjde. Ale se to stěhuje níž tam. Ale jsi sípo. Tohle jo. Pánové, poděkuju za ten zaflusaný mikrofon. No. Obočí, se nebude, to je riskantní. Si bude tlačit na ten řemen stejně jako ten kartáček, tak teda může být rovnou ke koudelkovi. K doktoru Kulovanému, samozřejmě. Nebo tak, koubou rovnou. Takže to bylo všechno. Já myslím, že obstáli jako prosím o potlesk.